Narodil jsem se jako každý jiný, no. Chodil jsem do základní školy, už jsem vychodil úspěšně, no. Potom jsem šel studovat na Vojenský gymnázium, no. No tak, můj otec, jako hudebník v Jihočeském divadle. Matka, tak to nevím přesně, co dělá, protože se rozvedli, když mi bylo 7. No a otec se oženil po druhý, potom se rozvedl, pak se oženil po třetí, vzal si manželku jako baletku z divadla. No a chtěli, abych jako zůstal doma, jenomže mě se prostě s tou baletkou nelíbilo, jsem se s ní nemohl snést. Tak jsem šel na tu vojenskou školu, abych nebyl doma. Poprvé jsem to dělal ze zábavy, než jsem potřeboval peníze, protože na co jsem nehry potřeboval peníze na vojenské školy, prakticky na nic. Za 17 tisíc mě jako mladiství mu dali 2,5 roku na tvrdo. Za 17 tisíc nějakých věcí opotřebovaných. Jo. Proč já jsem dostal 2,5 roku? Protože tam sedělo 50 lidí v uniformě a dívali se na to, jak mě soudí, protože jsem byl zastrašující příklad, možná kvůli tomu. Tak jsem si to udělal blbě, měl jsem to udělat i jiný organizaci a ne vojenské školy. Jako je vojenský žák. No, Heleno, děkuji vám a všem od krátkého filmu za balík, který jsem nedávno dostal. Ani nevíte, jakou jsem měl radost. Moc si těším, až přijedete. Napište mi, kdy to bude, ať mi to utíká. Je to lepší, když člověk čeká na něco, co ho potěší a z čeho má radost. Kromě vás tady nic takového není. Srdečně vás pozdravuji, René. Prohled! Přijma hled! A! Prezident republiky Gustáv Husák přijal ministra zahraničí Mongolska Cerenbili na konto Sirena. Všechny dnešní díky NDR upozorňují na skutečnost, že včerajší rozhodnutí Maďarska, které umožnilo občanům Německé demokratické republiky vycestovat na západ, je priamým zasahováním do vnútorných záležitostí NDR. Chtěl jsem moc svý dokázat, že ho nepotřebuji, jak jsem si začal vydělávat peníze sám, jenomže to byly sami podvody a tak podobně, no a nakonec mi stejně zavřel. A proč jsi chtěl něco otci dokazovat? Tak otec tvrdil, že bez něj jsem nic, což možná byla pravda. No, chtěl jsem být sám. Tak jsem začal jinak, než se asi začít mělo. No. Proč jsi nezůstal u maminky? Pak na to se mi nikdo neptal, když se naši rozváděli. To mi bylo 6 let a zůstal jsem u otce. Tak mi to bylo celkem jedno, kde budu. Nevím, asi nějaký citový pouta nebo tak, ale to u mě jaký. A teda jaksi asi nebylo, nebo já nevím. A čtu, co se dá, všechno možný. Samý. Co tady vlastně dá se říct, samý knížky, které už jsem přečet, nebo které mě vůbec nezajímá. Občas máme tady pravidelné přednášky, to vám tam povídají třeba úspěchu sovětských kosmonautů. Plzeň Bory, 3. října 1989. Milá Helena, moc vám děkuji za balík a ještě více za dopis, který mě velice potěšil. Jsem rád, že mě přijedete navštívit. Poslední dobou se mi nějak klepou ruce, to bude asi z té práce. Přál bych si, abyste natočili zdejší pracoviště, aby lidi viděli, že se vězňové v kriminále jenom neválejí po postelích a polejou na sluníčku. To, co jsme dělali v Lipkovicích a to, co tady se vůbec nedá srovnávat. Dnes bych řekl Zlaté Lipkovice, loučím se, Renek. Před letošním 21. srpnem jsem řekl, že ještě nenastal okamžik, kdy jde o vše a je třeba vložit do hry celé své srdce. Mám pocit, že takový okamžik nadešel dnes. Nervy, no. Nebo deprese, no. Tak to by člověk mohl mít pořád, když mu kuchař dá málo jídla, když v práci nevědeme surovinu, nesplníme. Prostě pořád. A o čem přemýšlíš? Moc nepřemýšlím, no. Čas se snažím přemýšlet, co budu dělat. On třeba představovat si, co asi budu v civilu dělat, no a dávat tomu takový optimistický nádech. To vypadalo líp, než to bude ve skutečnosti. Bavit se o tom s někým, on byla nějaká sranda. On člověk se u toho tak odreaguje, no a aspoň dobrou náladu ten den.
Důležitý je aspoň pro mě, abych odsud co nejrychleji vypadl. No. Tak asi nic. Slibuji na svou čest a svědomí věrnost Československé socialistické republice. O kolik ti ta amnestie zkrátila dobu ve vězení? Amnestie to bylo 11 měsíců a 20 dnů. Díky za ně. Budu muset se na nějaký byt, protože u nějakého známého, nebo já nevím kde, nevím kam půjdu. S otcem nepůjdu, no a s matkou tak ne. No tak nemá cenu je otravovat, nebo tam za nima chodit. V Českých Budějovicích 7.2.1990. Milá Helena, úvodem mého dopisu tě srdečně zdraví. Jak to dopadlo doma? Otec mi řekl, že mě nechce, matka to samé. Tak jsem hned nastoupil ve Škrovce jako jeřábník, abych dostal ubytovnu. Dokud jsem dělal ranní směny. Když jsem měl nastoupit na odpolední, tak jsem mistrovi řekl, že na tu směnu nenastoupím. A to z toho důvodu, že má matka raní a já bych tím pádem celý týden nic nejedl. Příští týden budu nastupovat v Kohinoru. Ahoj, Renek. Zatím si teda po naučení zády nevzal, no tak snad začne teď, když říká, že bude mít nějaký to místo, který ho bude bavit. Doufám, teda aspoň, že mi to bude bavit. Když mě mocnici, to asi bude dobrý. Čítám s tím teda, že tam vydržím díl, no, abych tam něco viděl a abych tam dostal něco, jako no, prostě aby viděli, že makám, no, a že to umím, ne. Aby prostě zase tam nějakou důvěru nebo nějak tak. Prosím vás, ani tam nemáte mnoho šance, protože se nám vrátilo spousta amnestovaných a my, jelikož jsme byli dřívější zaměstnavateli, tak samozřejmě, že jsme si je vzali zpátky. No, měl bys si najít nějakého koníčka, protože má spoustu volného času. Fláká se tím pádem akorát po hospodách. Je to lump. Já nevím, já si myslím třeba na fotbal, kdyby chodil, nebo aspoň nějaký sport, kdyby ho zajímal. Dlouhej volejbal by mohl hrát košíkovou. Lecos, no ale jeho nebaví nic. Já nevím, nějak ty sporty nějak nepřitahujou už, když jsem byl menšinou mladší, tak jo. Teď mě zajímá maximálně tak ta hudba, co se jako nikomu z příbuzných nelíbí. No. Jináč. Je fakt, že do té hospody chodím taky. No zase, co mám dělat přes něj? No co máš dělat, to je právě to. To máš mít to zaměstnání, přes den být v práci, odpoledne pak si něco udělat, co tě baví a večer si můžeš teda potom vyjít, když máš rád to pivo, na jedno, na dvě. A ne tam ztratit bezúčelně celý den. No co, já jsem tam ještě neseděl. No pomalu jo. Jdeš to vždycky od nádraží a skončíš u Havlíčka. Fakt nevím, co bych dělal tady přes den, ještě v těch Budějcích, které jezdím. Jezdím aspoň do Římova, ne? Dneska jedu zase jenom asi plus. No. Hmm. Vidíte to. Tak už se těší zase na maso plus, tak tím to hasne. Víš třeba, že by řekl, já ti tady s něčím pomůžu, nebo mamku nepotřebuješ tamhle dojít, něco nakoupit, nebo to. On je takový strašně flegmatický. Něco, prostě vůbec něco nerozhází. A udělá si stejně to, co chce. Tady ten dům jsem dostal, jako půjčila mi ho jedna paní. Matka jako holky, se kterou mentálně chodím, no. Jako můžu užívat, no a... Než si ženu peníze, tak ho budu jenom užívat, a když bych je náhodou sehnal, tak ho koupím a nějak tady opravím. Prostě rodiče, já nevím, tak rodiče jsou spokojený, když nejsem s nima nějak tak asi, no. Doma mě moc rádi nevidí, no a ten mi radši nevidí vůbec.
Protože mu jako koncertnímu mistrovi dělám ostudu, ne? Jako už jenom tím, že jsem byl zavřený. No a matka, a když něco potřebuju, tak mi to dá, protože to přece jenom máma, no ale další taky jako ze sní. Není zrovna šťastná, když jsem u ní nebo nějak tak. Já vím, že matka má celkem 6 dětí, jako i se mnou. 5 nebo 6, no tak přesně nevím. Otestová moc, asi 4, no. Takže nevím přesně, kolik toho je. Paragrafu 169 písmeno A a paragrafu 163 odstavec 4 trestního řádu vám sděluji, že proti vám rozšiřuji trestní stíhání pro trestný čin zpronevěry. Tady máme zařízený naši novou, do naší nové doupě. Zařizovali jsme tady s bráchou celou dobu. Zařídili jsme si to tak, jak nám to prostě vyhovuje. Máme tady fakt všechno. Mě znám vlastně neschází, když jsem si to představoval jinak, že to bude vypadat. Vyzvedl 500 kusů výtisku nového života v hodnotě 1000 korun. Po její kolportaci jste měl odevzdat tržbu ve výši 775 korun, což jste však neučinil. Zase nějaký ten trestný čin. Mě přišel domů peníze, matka mě nedala, i když tvrdí, že nic nepřevzala, tak jsem si je vzal sám. Jsem si tam vzal kazeťák a kazety. Ona nahlásila ještě, že jsem si tam vzal videokazety a peníze. Není pravda, no. Taky mi to soud nedokáže, ani jako vyšetřovatel nebo nikdo jiný. Potom zase nebyly peníze, jak jsem šel na nový život. Ty jsme si taky s bráchou nechali. Na co jste použil ty peníze z tržby? Peníze jsem použil na vlastní oživu, no. Na jídlo, pití a tak podobně. Těmu 19 pryč, já už tenkrát jsem vozila jeho v kočáru. Člověk měl nějakou starost, nějakou povinnost a on vám řekne, že když byl v tom ústavu nápravným, ne, že se tam nadělal dost, že dělat nebude, no tak s ním dělej i ty. Do práce se mi nechce do takový, jakou mi nabízejí zase. Radši budu se živit zatím takhle. No. Poslední mi nabídli výkup lahví v obchodě, co mi teda vůbec nelíbilo. No a pak žijeme takhle s bráchou. Se odstěhoval jsme tady spolu a děláme všechno spolu, se dá říct. Je to hrozný. A on už asi, a myslím, jiný nebude. Určitě ne. Protože právě když tady byli ty policajti, tak říkali, že by bylo nejlepší, kdyby ho jako zase zavřeli, že pak by třeba i ten druhej se vrátil domů, byl by klid. Prostě já nevím, k Maci jako kladný vztah nemáme, no a toto brácho od ní odešel. Přece měl tolik šancí, tolik možností. Nevyužil ani jednu. Budějovice 12.6.1990. Milá Helena, jsem opět tam, kde jsem byl do ledna. Už asi vážně patří mezi tu sortu lidí, která po propuštění z kriminálu nevydrží na svobodě ani půl roku. Smůla je v tom, že vím, jak snadno se dají se nám peníze a ne vždy člověk skončí tam, co já teď. Pro štěstí v tomhle případě hraje 99%. Byl bych hrozně rád, kdybych dostal dopis Prahy. To pak vím, od koho je. Loučím se už zase z Basírenek. Jak je, Brazil, dobrý?
vlastně sebrali toho sedmýho, když jsem vlezl to Alfa Romeo, ne? No a ptali se mě, co mám ještě dál, tak jsem nic nepřiznal. No a oni se ptali bráchy a ostatní jako mých kamarádů, no a brácha, protože asi ještě nebyl zavřený, tak se přiznal, že přiznávat se vůbec nemusel, když zbytečně má trestné stíhání, no a přiznali to, co měl se mnou, takže vlastně jako přidali mě. Jeden v pase, jako kdyby mu to poprvé nestačilo. Druhej tam musí jít. Bude určitě, protože je toho moc. Za to může poděkovat akorát Rendovi. Vzhlídnul se v něm. A myslel si, že to je život. Něco ukradnout a pak se mít chvíli dobře. Neuvědomí si, že se vlastně musí jenom pracovat, když chci něco mít, pracovat a pak teda něco mám. Vlka! Vlka! Tak já nemyslím, že mě to čeká, ale jak máma říkala, že pracovat, to se musí. Že Renda, když to nepochopil, tak si myslím, že to nepochopí ani potom. A ty? Mně už tohle stačilo, tak doufám, že to dopadne dobře. Nemá pravdu. Jemu to nestačilo. To říkal poprvně, když dostal podmínku, že mu to stačilo a vidíte, jak to dopadlo znova. A vůbec se neptá, jestli máma stojí od 5 hodin ráno u mašiny a dělá do 2:30 nebo do 2:00. Zkrátka dělá, aby něco měli. Co myslíte, že by měli barevnou televizi? Tohle všechno jsem na všechno sama. Neměli by nic, ale je jim to fuk. Oni si to zkrátka dělají, jak chtějí. No? Slibuji na svou čest a svědomí věrnost České a Slovenské federativní republice. České Budějovice 20. srpna 1990. Ahoj Helena, včera jsem byl u konfrontace s bráchou. Vůbec to nebylo tak, jak jsem si představoval. Bratříček klidnil, že jako když tiskne, i když ne ve všem, a já mu to odkývám. To by se člověk zbláznil. Tak naštvaný se nebyl snad celý život. Je mi zas jedno, kolik dostanu, ale mám chuť zabít nejmín 3 lidi. Ale jenom napiš mi nějaký dopis a pošli mi ho sem, prosím tě, Renu. Zemno tady nám píšou. V časách se mi nepovedlo sehnat, byl s náma blbej Bengo. Řval na mě před svou chodbu. Vresítko, jeď! Brácha! 31! Brácha! Jsem neměl dělat kraviny, no. Jsem nevěděl, že to takhle dopadne. Až přijdeš k soudu, tak jim tam řekni, že jsi z vlastního přesvědčení na to přišel, ne? Že jsem to chtěl já, vole. Mě by to nenapadlo jako samotnýho. No vlastně, já můžu si za to taky sám, kdyby jsem nepodlehl, tak se to nestalo. Už jsem z toho magor. Dělám to, co bych normálně nedělal. Že se naseru a dělám bordel. To nemají rádi příslušníci, no tak některý mě znají, no, ale příklad, já nevím, přivezou mi studenou vodu večer. Třeba tady mám ešu, ten tady bejt nesmí, protože si na něm vaří. No. Nesmím se tady vařit, no a policajt mi dá studenou vodu, tak se naseru a zapálím si ho ani uprostřed zimry, vařím si vodu sám. Ne. No tak, když mě teda odsoudí,
na delší trest než do konce tohle roku, tak se sjedu jako, jak se slenkuje, říká se, skéruju celý, no prostě a budu modrej a už budu kašlat na to, co je venku. Už mi bude jedno, jak se na mě kdo dívá. Zatím jsem si dával pozor, nenechával jsem se tetovat, nebo jsem nikdy nechtěl, ale teď, když vidím, že to nemá cenu, tak se nechám sjet, prostě potetovat celý. Pozor až dolů a budu modrý, jak ta košile. Boj barevný, eventuálně, když se ženou tuže. Takže René Plášil je sám 30.5.1990 v době kolem 24 hodin vnikl vytlačením větracího okénka pravých předních dveří do osobního vozidla značka Alfa Romeo majitele Romana Edelmana, holandského státního příslušníka, k jeho škodě z vozidla odcizil 4 kusy magnetofonových kazet v celkové hodnotě 197 korun, jeden plynový zapalovač za 20 korun, jeden kus žárovky H1 jodové za 80 korun, jeden kus samolepící nálepky Alfa Romeo se 400 za 3 koruny a přesně nezjištěné množství čokoládových bonbonů nejméně za 8 korun, přičemž tímto jednáním způsobil Romanu Edelmanovi škodu v celkové výši nejméně 308 korun a poškození větracího okénka pak škodu ve výši 32 korun. A nevím, kde je chyba, jestli je to i doma, i v nich. V nich asi to nebude, ono já myslím, že je to i tou dobou a vším, no. On se vrátil, udělá to znova. Vždyť já si pracuju od toho června, co je ve vazbě. Nosila jsem mu tam literaturu, jeho věčná škoda. Co se dá dělat? Takovýho člověka chytrýho, jenom protože jednou selhal. A rodina ho prostě nechala na holičku. Ahoj Heleno, úvodem dopisu tě zdravím a děkuji za balí. Ve středu 17.4. mě konečně odvezli z vazby, jsem v Horním Slavkově. Dělám na brusírně, docela dobrá práce. Dělat sice nemusím, ale potom válek na vazbě radši do práce chodím. Ahoj, Brenda. Kolik jsi dostal? To je jenom 20 měsíců. Kvůli tomu jsem byl rok na vazbě, 7 stání u soudu. Stejně jsem dostal 20 měsíců. Když to někomu ukážu, tak mi nikdo nevěří, za co sedím vlastně. No tak, když se člověk nudí, tak si na sebe dá nějaký ten obrázek. No, já jsem si dal sami takový pesimistický nápisy, jako mrdám na svobodu, jednou přijde den, takový podobný. června 1991, Horní Slavkov. Milá Heleno, je to tady přijatelný, spousta známých, trochu bída, jinak to jde. Tady je nepřetržitě špatné počas, ještě v květnu sněžil. Sem tam se tady s klukama napijeme, když nám přinesou kvasnice a může se naložit. Proto tě jenom chci poprosit, abys mi přivezla pár balíčků v jiných kvasinek, stojí to pár drobných a bude aspoň veselo. Nemusíš mít zdraví, nikdo se to nedoví. Kdo to přinese? Zdraví tě Renda. Obloha zatažená šedými mraky, jako by v ČSFR odrážela neblahé tušení mnoha Čechoslováků, že volby mohou znamenat konec jejich 74 let staré federace, píše zpravodaj agentury Reuters. Kolize se podle něj zdá nevyhnutelná. Milí spoluobčané, oznamuji, že dne 20. července v 18 hodin odstupuji z funkce prezidenta České a Slovenské federativní republiky. Ale co mám dělat venku teda? Poradí mi někdo? A fakt nevím, co mám dělat. Asi teď už nevěřím, že bych něco mohl udělat. Spíš věřím tomu, že dokážu něco vykrást, že bych se mohl nějak zapojit a prostě být nějak užitečný a ještě z toho něco mít, to těžko. Kdo by mě chtěl? To bych byl teda opravdu zvědavý. Takže to bude asi pořád jenom basa a civil a takhle dokola. Mě akorát na té base štve, že jsem tady zavřený, jo. Ale zase, abych kvůli tomu nepáchal trestnou činnost jenom proto, že budu mít strach zpátky do basy, to ne.
Všechno se dá odsedět, když si sedím, to nedá. Filozofie životní, nebo jak bych to nazval. Že prostě vím, že nemusím dělat a peníze budu mít stejně a užiju si stejně, než tamhle se dívat na lidi, jak třeba 20 let, 30 let, aby si postavili barák. Je to sice poctivě vydělané peníze, jejich peníze mají z toho třeba radost, ale až takhle můžu se na peníze rychle. Mě to láká, protože už nemám chuť pracovat nebo se honit za něčím, abych ušetřil na auto, na sedačku, na koberec. Když to jde všechno dělat najednou a rychle. Spoustě lidem to vyšlo, tak třeba to jednou vyjde mě taky. Milá Heleno, určitě nemáš náladu číst dopis zrovna ode mě. To, co se ti stalo, za to, jak už víš, můžu i já. Skoro všechno ti vrátí. Chybět ti bude video a ty dva kazeťáky a foťák a možná ještě něco. Škodu mám něco přes 300 tisíc, tak si myslím, že do 10 let se vejdu. Všechno jsem stihnul prochlastat a prokurvit, takže to vlastně stálo za to. Bráchu zavřeli v Německu. Zatím končím. René. Plášil. Milá Heleno, víš, už jsem se zvykl na posuzování věci tvého vykradení a označování za nevděčníka, za tracence hajzla a tedy. To mě nějak nevadí, i když možná by mělo. Kolikrát si říkám, proč jsem to udělal. Ne, nelituji přiznání, spíš ho stále nechápu. Dnes nevím, proč jsem to udělal. Jestli proto, že jsem z vypočítavosti měl strach, aby si o mě nestratila zájem, to je ale nelogický. Nebo nějaký ten pocit viny v sobě, já nevím. Dobrý večer, při sledování deníku České televize. Předseda poslanecké sněmovny Milan Uhde a předseda vlády Václav Klaus do sálu uvedli prezidenta Václava Havla s manželkou Olgou. Slibuji věrnost České republice. Poté, co český prezident složil svůj ústavou předepsaný slib, zazněla státní hymna. Milá Heleno, možná tě překvapí, kde se momentálně nacházím. Tady v nápravním východním ústavu ve Valdicích. Teď v poslední době, když jsem odsouzen, dostal jsem 6 let zatím. Začal jsem tedy psát. To, co jsem napsal, ti posílám. Byl bych hrozně rád, kdyby se vám povedlo něco s tím mým psaním udělat. Fakt. Alespoň budu vědět, že dělám i něco, co má smysl. Budu čekat na tvůj dopis. Předem děkuju. Ahoj, Renda. Jo, zrovna v pátek mi zároveň s tím dopisem přišel dopis od Evy. Píše, že chce peníze na potrat. Mě baví hrozně málo věcí, to jo. A dělám většinou jenom to, co mě nebaví. To je taky pravda. Jediné, co mě baví, tak možná, že teď mě baví psát, jo. A momentálně co jiného mě může bavit. Spát možná, aby mi to rychle utíkalo. Teď docela rád. Má dítě. Přišla s ním za mnou k soudu na návštěvu. To dítě jasně není moje. Ona chce, abych já mu dělal tátu.
Stiskněte si ruku s radostí. Ve spojení s počítačí Hewlett Packard počítáte s budoucností. Tak, René. Já ti slavnostně předávám. Víš, co to je? Vím, vidím. Korektury? Tak co tomu říkáš? No, jsem rád, že aspoň něco jsem udělal, když už jenom věčně sedí. Aspoň knížku se mohu napsat. Snad. Koho to napadlo, dá tam to velký K? Grafika asi. Druhý 12. 1996. Ahoj, Heleno. Radost toho, že jsi napsala, trochu kazí ty problémy s nakladatelstvím. Snad se tedy stane zázrak. Někdo vydá moje texty, najde se někdo, kdo je bude číst, kromě vězňů jako dosud. Veš, se už přežedli dva spoluvězni a říkají, že je to dobrý. Byl to hezký pocit, když to říkal. I to, že někdo čte, co jsi napsal. Policajti už také projevili zájem o četbu. Půjčím jim to, ale až to dočtou tady na cimři. Kde jsi byl loni o Vánocích? Loni o Vánocích tady. Stejně jako předloni, předloni, posledních 11 tedy Vánoce dravím jenom v Lochu. Pořád v basi. Tady se mi líbí akorát tady to na téhle ruce. Je to vidět. A to mi dělal 7x, protože vždycky, jak člověk spí, tak se mu ta ruka spotí. Jak jsem to vždycky otevřel, tak to slouplo. A teď vždycky, když jdu na krev, tak hledají žílu. A já naštěstí nejsem nějaký feťák, který mám zase mladšího. Ty se pořád snažíš stylizovat do role desperáta. To už žádno ne. Teď už prostě je ta nevýhoda, že všichni mě berou tak, jak jsem se snažil vypadat. Jo. To, jaký role jsem se cpal. No a z toho se špatně dostává. Tak to zajímavější úkol je změnit image. Představ si ten for, mít na krku napsánu seru na lidi a přitom být velký lidomil. Jakou tu pověst tady člověk má? Sice intrikář, ale zase aspoň nebonzuje. Slibuji věrnost České republice. Slibuji, že budu zachovávat její ústavu a zákony. Milá Heleno, hned pro začátek ti moc a moc děkuji za všechno, co pro mě děláš. Měl jsem návštěvu s nakladatelem, přinesl mi obtah k běžci. Mám radost, zvlášť když nějaká moje knížka konečně vyjde. Nakladatel mi přinesl i 5000 na návštěvu. Je to prvé 9. a už jsem skoro všechno utratil. Který spíš vrátil ty zasrané dluhy. Moc zdravé. Čau, čau. Tak co? Jde to. Jak se daří? Uvidíme teprve, ještě nevím. Jo. Tak po kolika letech? Po 6 letech a 1 měsíci. Plášil. Můžu dostat Evu? No, kdo jiný asi. Teď mi ho napsala. Eva, ne? Tady ho mám, já nevím, kde je Eva, já jsem ve Valdicích, teď mě pustili. Dítě, i to uvidíme, co s tím dítětem je. A je to i tvoje? Tak mělo by být i moje, no ale člověk ví. Ne, oni mě nepustili, jsem utek, ty vole. A co si myslíš, že tady budu ještě 10 let? Ale teď jo, právě. Teď už jo. No a to zase by bylo prýmo být se ženou a s dítětem, ne? No hned jak mě pustí a budu mít náladu být tam někde u jedné holky celou dobu. A to asi náladu mít nebudu, já spíš budu náladu lítat aspoň na první měsíc. No teď já jsem to čet právě, že ona jezdí na tu pankrác, ne? Ona chodí na dialýzu 3x týdně. Máte čaj nebo něco? Máte pořádný čaj? Je tady kompárs. Tam dejte aspoň 200 vtáčků. Aspoň 4. Když jsem nafetovaný, tak mám nápadu byl, jo? Jenom, že to napíšu, no a pak to všechno vyházím. Protože za první číst se to nedá. A potom je to zmaten, takže to přijde. A cukru chcete kolik? Žádnej. Tak můžu
to, co teď píšu momentálně, tak nevím, co s tím. Dívej, ale jak jsem ti psal, že nemám papíry, jo? Tak já nevím, jestli jsi to uvěřila, jo? Dívej se, tady ten rozsudek, jo? Tohle je můj rozsudek. Teď se dívej, jo? Ten je popsaný z druhé strany, tam, kde jsou ty volné stránky všude, jo? Když jsem neměl papír, tak jsem to psal na zadní stránky rozsudku, protože jsem neměl papír. Tady čajček a mám to za Už jsem psal tamto předtím, tak tam jsem s formou problémy neměl, jo. Jsem si prostě vymyslel nějak a pak jsem to tak dělal. A tady u toho posledního mám problémy s formou, protože to chci napsat nějak tak, aby to vyznělo tak, jak já chci, aby to vyznělo jako syrobí a tak nějak. Ale nemám, ještě furt nevím, jakou formu to udělám, jak to budu střídat, jo. Jako deníky, pak jako dopisy, pak jako vlastní příběh, ještě nevím, jak to udělám. No ale to všechno dneska postmoderní doba připouští. Všechno, no, ale právě chci tomu dát nějakou formu, aby to nebylo nějaký zmatek, no, nějaký kovoštrot, prostě nějaký naházený halabal, aby to prostě se aspoň nějak opakovalo. Lepší než chlastat. Čeho se bojíš? Toho, co bude. Ale jak říká ten Albert Einstein, ne, nebo kdo. Nikdy nespěchej na budoucnosti, tak přijde sama dost rychle. Tak uvidíme, kdo opravdu. Kdy přijde. Tam do popelníku stejně, to nemají kam dávat. Kde na to chodíš, na ty citáty? Einstein, Shakespeare? Čas to přečte, pak to pamatuju, ty. Včera jsem mě volala ta naše paní psycholožka a začala mi tam číst Freuda, já už nevím o čem. A jako na schvál, tolik jsem ho nečet, jo. A po 6 letech, a vzpomněl jsem si, já ten citát jsem jí doplnil. No a ona mě nechtěla pustit a chtěla, abych tam šel na ty, to má takový oddělení pro ty, co jsou krizi, jestli se mnou bude povídat. Jsem musel vynaložit všechny diplomatické schopnosti, abych jí neposlal do prdele. A posílal jsem tam vychovatele, že potřebuje jako mě na baráku, abych nemusel jít tam s ní si povídat. Jo. Ještě ani nevím, kam pojedu. Nic. Uvidíme, jak to bude. To nejhorší je nějaká nejasná obava, jo? Nejasný strach, jo? Protože fakt za tu dobu, za 6 let jsem ty moje neurony v tom mozku nebyly schopny vykonstruovat jedinou normální myšlenku, jo? Co vlastně budu přesně dělat. Vím, že třeba teď mě psát bavilo v base, jo? Teď je možný, že mi to taky venku vůbec nebude psát, jo? Že to, co ještě rozepsat, že to ještě někde zahodím ve finále, jo? No, ale prostě nevím, co dělat. No, dejte mi ten rovné podle mladou kvůli. Nejistota, nějako strach o sebe, jo, protože to se o sebe vždycky nějak postarám, jo. Mě zhoršího nejzavřít, co se mi stát nemůže, ale... Už nechci prostě, no, ale nevím jak. Milá Heleno. 17.6. mě pustili, 25.6. jsem neměl ani korunu. Šel jsem makat do baru na černo. Málo peněz. Hádky s Evou, bez práce, bez peněz, bez bytů, ubytovný, plný hotel drahý. Moje myšlení přece nepůjde na nádraží. Šel jsem tedy udělat byt. Věděl jsem, že stejně jenom otázkou času, kdy mě seberou, a v duchu jsem si spočítal, kolik mi můžou dokázat. Milá Heleno, moc a moc zdravím. Dlouho jsem nenapsal. Za prvé se nic neděje a potom vím, že máš pořád co dělat. Taky mi napadlo, že ti takový život závidím, pořád mít práci, kterou člověk chce dělat. Lesku psali. Hrdina dokumentů opět na šikmé ploše. Vyčíslili škodu na 790 000. Myslím, že všechno mi nedokážou. Jinak jeho český listek mi věnovali zprávu hned v úvodníku, 3/4 stránkovým pokračováním uvnitř. Spisovatel si svobody moc neužil. No a jsem zase tady. Už mám smlouvu na druhou knížku Bohové SRO, vyjde v listopadu. PS1, jsem nepolepšitelný kriminální kabelbec. Milá Heleno, knížka Bohové SRO už vyšla a nejde budu mít možnost ji pošlu.
Jsem rád, že vyšla, protože si připadám už skoro jako spisovatel. Nedávno jsem přečetl 9 románů od Grahama Greena a zjistil jsem, že takhle u nikdy v životě psát nebudu. Dneska mi je 29, takže ještě mám čas, než mi bude těch 30, abych něco stihnul v tom životě, no ale nevím, jak to bude dál. Jo. Prostě ta basa, je to jak chce, tak je sice nepříjemná, no ale ty určitý pocity nějakých hodnot a jistot tady má člověk, který je zvyklý tady sedět od 15. Jo. Takže já si myslím, že spousta lidí se sem vrací, ne že by jim to chybilo ta basa, ale prostě vrací se sem s tím, že umí tady žít, na rozdíl od toho, jak je to venku. Tam prostě venku je to tisíckrát lepší, ale venku je to samý problém. Basa problémy neexistují. Zdravím. Musím se přiznat, že opravdu normálně bohužel žít asi neumím. A mám strach z dalších let basy. Ta mělkost existence mě zabíjí. Jaký je smysl té existence? No tak jsem slepej, čím dál tím víc. Už takhle zkažený život a ještě slepej. Už žádný smysl nevidím teda. Co když to je taková zkouška, aby si, když neoslepneš, tak aby si pak konal dobrý skutky? Jasně. A řekne mi někdo, co to je dobrý skutek? By se dalo nějak zjistit, ne? A teď proč to zjišťovat? No tak něco za něco. Ale jo, tak jsou lidi, kteří vůči mě konají dobrý skutky, dejme tomu, jo? Já třeba ne, jo, ale já nevím, jaký by měl smysl, kdybych já nějaký dobrý skutky konal vůči někomu. A teď jde o to, jestli by o to někdo stál, to za prvý. Já myslím, že lidi by stáli spíš o to něco dostat, jo, něco vydělat, to jo. Ale dobrý skutek, to maximálně nějaká holka, která je zrovna zamilovaná do mě, jo. Tak ty se líbí dobrý skutky, ale jinak pochybuji, že existuje na světě někdo, kdo stojí o nějaký dobrý skutek. A tohle je kdo? Eva. A to dítě? To je Peťa, malý. To je to tvoje dítě? No, jestli je moje, tak jo. Já jsem mi řekl, že co z tý prysla nebudu ani teď, když jsem byl venku. A co ona říká? Ona říká, že jo, když ji naštvu, tak ne. Tak jak se mám zjišťovat? Mně to je celkem jedno. Já ho beru jako svýho, a tak když jsem venku, tak se bude to taková. Tady je teď, jak byla v nemocnici. Tak jsem dostal takový dopis, co mi napsal Peťa. Že je spokojený. Já jsem prý taky spokojený, aspoň jak mu píšu v dopisech, ale maminka spokojená není. Z toho posledního dopisu, co mi píše, tak má zase nějaký problémy s tou ledvinou. Chodí na dialýzu třikrát týdně od 7 do 12, pro ně jezdí sanitka. Předtím, jak jí dali ledvinu, tak se nějak neuchytila, nebo co. Pak má nějaký problémy, přestala jít prášky, asi se chtěla za sebe zavraždit. Teroristé zaútočili na Spojené státy, napadli Washington a New York. Česká armáda vyhlásila pohotovost, zpřísňují se bezpečnostní opatření. Na americká velkoměsta New York a Washington se zřítilo několik letadel, která byla unesena. Hlášeny jsou i další exploze. Dvě letadla narazila do budov Světového obchodního centra v New Yorku. Co je novýho? Tak novýho je konečná nějaká diagnóza, kterou mi aspoň našli. Našli nějaké maligní buňky, takže to i blbý mu bude jasný, že to je nějaká rakovina nebo něco takového. No ale tak zatím mi to nijak nebere, kromě bolestí hlavy vlastně to může hubnout, tak jinak je to v pořádku. Za necelé dvě hodiny oba mrakodrapy spadly. Lidé, úředníci, vojáci, hosté začali utíkat k nouzovým východům. Někteří křičeli, ale nutno říct, že evakuace byla dobře zorganizovaná. Když se někdo zeptal, existuje Bůh, tak mu řeknu ne. Ale když se někdo zeptal, existuje nekonečno, tak řeknu nevím. Ono se to dobře mudruje těm filozofům a všem možným, kteří prostě se můžou zabývat pouze smyslem života, když nemají jiný starosti, než právě hledat smysl života nebo o tom psát nějaké pojednání, chtít něco předat lidstvu a přitom nemít nějaký ty existenční starosti. Moje největší starost je ta existenční. Pak teprve si můžu dovolit všechno ostatní. Takže jak dál, nevím. Třeba psát je smysl? Psát.
Já kolikrát o tom přemýšlím a zjišťuju, že nebude problém napsat něco jednoduchého, rychlého, co se lidem bude líbit. Když to, když napíšu, pošlu nakladatelovi rukopis, kde si myslím, že se snažím o nějaký hlubší něco, co si, tak mi napíše, není to špatný, ale nemám momentálně v úmyslu vám to vydat. Takže snažit si psát je východisko z toho, že se že tady člověk unikne té realitě basy, jo. Dokonce se mi podaří, když se mi daří psát, uniknout té realitě života vůbec, protože ta realita se mi nelíbí ani trošku. Kdyby jednou někdy nepřijela nějaká paní Třeštíková a nenatočila mě, tak jsem do dneška recidivista a nedokázal jsem nic. Takhle dejme tomu, mi píšou v novinách, vydávám knížky, píšu rukopisy. Ale co bych dokázal sám, to si nedokážu představit. Jsi k tomu dospěl sám? Věříš tomu? Já ne. Mě zajímá život jako celek. Prostě o něm přemýšlet, ne přemýšlet, nebo snažit se nějak formulovat, alespoň sám pro sebe, ten smysl toho, co člověk dělá, nebo co by měl dělat a co chce dělat. Když to ty lidi to mají, tomhle jim to zase závidím, že si nedělají takový problém. Oni to prostě ví, co budou dělat. Prostě vylezou, budou dělat tamto, tamto, tamto. A mají jasno. Já bych chtěl mít taky to jasno. Bylo by to jednodušší. To je jediné, co by jsem chtěl mít jasno. Mít jasno o svý budoucnosti. Nebo o svým životě. Jsem měl rád, jako i když jsme se furt hádali a furt jsme se rozcházeli, jo, tak ale furt jsem měl nějakou jistotu. Takhle už ne. To mi bolí zub. Byl jsem 12 let zdravý a najednou jsem nemocný. Jo. A potom někdo řekne, jako tím to nechci zdůvodňovat, pak někdo řekne něco o Bohovi nebo o něčem takovým. Jo. Trpím dihydromexačním nemocí mozku. K tomu latinsky to je sclerosis multiplex, to je mozkomíšní skleróza. Potom, jak se to jmenuje? Pane doktorce, prosím vás, mohl bych dostat něčeho napít, jestli je tady záchod nebo něco? Tak, poslední slovo. Poslední slovo. Třeba celého filmu. Hm. Naseženo peníze. Prosím vás, můžu se, mohu by dostat něco napít nebo něco, protože jak beru. To fakt nevím, co bych ti měl říct. Já bych ti toho chtěl říct tolik, nebo tolik by jsem to chtěl říct. Já myslím, že lepší bude to říct u kafe někde potom venku, jo. Teď spíš, co bys chtěl slyšet do filmu, by mě zajímalo. Ten film je tvoje dílo, ne? Tvoje dílo, já jsem jenom satyr. To není pravda, ty témata tam vnášíš ty. Vnáším tam já témata na tvoje otázky, ale tobě se chci omluvit ještě jednou za to, co se stalo v roce 90 nebo 92. Já už si to nepamatuju, když už je konec toho filmu, tak ať to tam aspoň zazní, aspoň jednou. Myslím, že se ještě někdy uvidíme, kromě natáčení. To záleží na tobě, já sám bych tomu nepojedu, kdyby to připadalo, abych tak řekl praktiček. Co myslíš ty? Přijmeš pozvání, kdy za tebou přijdu do Prahy, jako normální člověk, ne jako kriminální, který zrovna potřebuje pomoct asi. No, jsem rád. Já nevím. Třeba. Já nevím. Víš, jak ono to zní takový před kamerou, ještě to zní takový patetický, jo, ale já už jsem si na tebe zvyk. Od 88. roku nebo od kdy mě točíš, to máš 14 let. Za 14 let, jo, 14 let. Za 14 let jsem se s vlastní mámou viděl asi 6krát, jo. Když to s tebou jsem se viděl 10krát tolik, jo, přibližně. Zvík je železná košle. Pamatuješ si na ty opisy, jak jsem ti psal Švobachem? Jsem byl do tebe v té době dokonce asi zamilovaný. To už si ani nepamatuju. Tak teď už to je jedno, teď už tě beru jako člověka, který... Jak jsem se tě zeptal tenkrát v nemocnici, pamatuješ si to? No nevím, jestli to může být do kamery, nebo nevím. Jestli mě bereš jenom jako objekt zkoumání, nebo jestli ke mně máš taky nějaký jiný vztah, než jenom jako k objektu, který ho natáčíš. Dokážeš na to odpovědět normálně. Co jsem řekla tehdy? Už si nepamatuju.
Nikdo není jenom objekt zkoumání. Jasně, ale to musí říct úplně o každým pádu. Já to ještě vydržím, když to není voda. Nikdo nebyl nikdy jenom objekt zkoumání. Aspoň tak děkuju. 15 hodin. Ty přijdeš sama? Já přijdu s kamerou. S kamerou, dobře. Tak já přijdu sám. Já myslím, že se uvidíme. Já doufám. Na shledanou. Čau, tebe znám dlouho. Čau, tak na shledanou. Ať tam máš zvuk nějaký. Měj se zatím na shledanou. Ahoj. Mějte se fakt. Tohle se mi líbilo, můžeš to říct ještě jedno? Ahoj. Ahoj. Děkuju, takový zvučný. Začátek tichý a konec zvučný. To říká málo kdo. Ahoj. Teď vlastně poprvé jsem tady v Praze venku na svobodě, protože od roku 87 jsem soustavně ve výkonu trestu vždycky na podzimu. Tak se tak můžu vychutnávat ty krásy podzimu, aspoň v civilním sektoru. Zájezdy. To jsem vždycky říkal, že jsem mohl tak jezdit na takový zájezdy, ne, když jsem byl mladý. No, bohužel jsem to nestihl. Teď mě přes 30, teď už těžko můžu jezdit na zájezdy s nějakýma náctiletýma. To je přechod do Německa na hranicích na Šumavě a zařízení, ve kterém pracuju, no, tak to je různý, to je slušně řečeno bordel, nebo ne, noční klub je tam napsáno, noční klub Žaneta, nebo Nikola, podle toho, kde zrovna jsem. Je to lepší, než se flákat a furt někde jako okrádat a přepadat. Podle toho pohodlnější. Když peněz se tam taky moc nevydělá, protože co vydělám, to zase utratím hned, takže to vyjde na stejný. Já bych chtěl napsat něco o životě. O životě tak, aby to vypadalo jako skutečně a aby to bylo čtivý, třeba jako běžec. Víš, aby to bylo krásně za sebou. Aby to prostě bylo jako melodie, jo, bez nějakých těch disharmonií nebo tak. No zatím ještě to nejsem schopný to napsat. Možná, až budu mít někde klid venku, tak možná bez těch barů a bez ženských, tak to možná zvládnu, jinak asi těžko. Láska, to je to nejlepší. Já nemám žádný starosti, aspoň. Myslím jenom na to, co budeme dělat. Maximálně, kde seženeme práci nebo něco takového. A jinak vlastně vůbec žádné starosti, protože na ten život na to stačí pár peněz, když jsem s někým a byli s ním v bytě, na to nepotřebuji furt peníze na hotely a na ubytovny a na motely a do podniku. Takhle jsem seděl furt v barech a všude možně, samý známý, jenom ty náhodný, na pár dní. A to bylo finančně náročnější tokrát, než takhle být s někým pořád. Vidíte, jako máte zásluhu, Katarína? Nevím. A teď si řekla to samé, co říkají všichni ostatní. Ty říkáš tady to, oni říkají, že díky mě ještě nejsem zavřený. To říkal i táta, i bráchovek. No tak já doufám, že to už nebudeš nikdy, ne? Já taky doufám, že ne. Taky to doufáš. Myslím, že ti to povedala, že... Tak budete ho hlídat? No, pokud to půjde, tak samozřejmě. Ale do basy mi nepustí. Ty říkáš, že za mnou nepojedeš, že do basy nepřijdeš, tak já už nemůžu do basy, ne? Všetko mi povedal, no. Čítala jsem knihu, viděla jsem film. Tak myslím, že hej. Žiju legálně, teda nedělám nic, jinak prodávám. Chlast, abych to tak řekl. No, alkohol všude možně po hospodách. Odkud pochází, na to se neptám, protože to je každému jasný. No, ale já ho jenom prodávám, takže mi to může být jedno. A ten profit, který se vydělá, no tak to jsou moje peníze. Tak já si tam chcem zohnat zaměstnání a uvidíme, jak to půjde dále, no. Jak ne, tak nevím, asi půjdem naspět domů a pomůžu mi rodiče a si tak.
stále navrhuju, vlastně já bych přišla domov. Oni to nenavrhují, rodiče, oni na tom trvají pomalu. No a nic kladného na mě nevidí, tak to já jsem taky nejdi. No a byli zásadně proti, aby Katka se mnou odjela. Život je krásný, to je fakt. Doufám, že bude ještě lepší. Co víc k tomu dodat? Ať to trvá díl. To je věčně těžko, že jo? Ještě k tomu nejsem sám, chtěl jsem jít na Slovensko, jo. Máme tady 30 kilo bagáž, nemáme vůbec nic, telefony v prdeli, peníze jsou v píči. Ona si vezla celou výplatu, ta co jede se mnou, protože dělala v Kapě v Budějcí. Říká, se ti potřebuju dovolat, nemůžu tady nikoho sehnat, jo. Já ti zavolám zase později. Čau. Zase z basy. Nic moc. 5.1. jsem zebral opět 3 fernety a hned dostal 10 měsíců. Za 700, protože jsem recidivista. Raději jsem měl dělat byty a nesnažit se o něco, co nejde. Chci tě poprosit zavolej, prosím tě, jestli je Katka doma a na její přesnou adresu. Katka vůbec neví, kde jsem a já jí přesnou adresu nepamatuju. Musíš si dobře promyslet, co teď uděláš. Slibuji na svou čest, že svůj úřad budu zastávat v zájmu všeho lidu a podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Ale to žena, kterou byl. Čestné prohlášení. Podpísaná Kubicová Katarína Svobodná. Prohlašuje, že žijem z René Pláš Lombitum nádražní 33 České Budějovice Česká republika ve společném vztahu jako druh s druhom od 5.12.2002. Vztah nadále trvá. Poslala ho mě, přitom tam měla asi 6 let nebo dlouho. Chcem tě. Navždy. Celého. Milujem tě moc. Nejvíc na světě. Prosím tě, vrať se mi lásku, milující Kateřinu. A myslíš, že jsi pro ní takový terno? Já myslím, že pro ní terno nejsem, no ale určitě jsem lepší než ty ostatní, co měla do teďka. Jo, to je v vaně. Jsme bydleli na Žižkovci. To je jediná fotka, kterou jsem fotil tady z těch všech. Ukáž? Kde? Pane Vláčeve, posaďte se. Předmětem dnešního jednání je rozhodnutí o vaší žádosti o podmíněné propuštění z výkonu trestu odnětí svobody. Trváte na jejím projednání? Ano. Proč jsem si koupil nový Timexy, když není nic jiného? Podle paragrafu 61 odstavec 1 trestního zákona se žádost odsouzeného René Plášila ze dne 8. ledna 2004 spisové značky 1T3/2004 zamítá. Dosavadní život odsouzeného nedává záruku dalšího řádného života v případě, že bude jeho žádosti vyhověno. Paní státní zástupkyně, bude si podávat stížnost do rozhodnutí soudu? Ne, já se stávám právě stížnosti. Takže je to všechno. To rozhodnutí vám bude doručeno písemně, jednání je skončeno a můžete odejít. Ono to je prakticky jedno, jestli mi pustí teď nebo ne. Akorát blbý je to, že jsem počítal s tím, že fakt vylezu. Kdybych vlez v tom létě, tak třeba s tou Katkou by to ještě šlo.
Teď vlezu v listopadu, budu zase sám, takže mi nezbývá nic jiného, nebo než to, co jsem dělal vždycky. Nevím, je to škoda, bylo jsem sranda. Měl jsem jí rád. Fakt jsem byl zamilovaný. A vlastně ještě jsem, ale už mám na ní taky styk. Mě bylo 33, tak já jsem to nějak neslavil. Jsem si vzal pár práčků. No prostě, nevím. Mně to připadá, že pořád padám někam níž a níž a níž a níž a níž a níž. A jako před lidma, mě jako jsou v celku prudentní lidi, mezi kterými žiju v té base. Ale sám před sebou. A pochybu, že se to nějak změní. Jedině tím, že bych fakt už konečně začal dělat pořádnou trestnou činnost, protože legálně zkoušel jsem to mockrát. A co to je pořádná trestná činnost? Vždycky bylo líto těch lidí, jako jo, že připadá, jo, přitom jim nějak ubližovat nebo něco takového, no, ale je to nejrychlejší způsob, kromě fetu, jak ty peníze sehnat. Kdy den tě ráno probudí, milá Helena, moc zdravím. Svět se zbláznil kompletně, to je jedna z možností. A nebo vše je normální a výjimkou z toho jsem já. Se mnou to moc dobře nevypadá, hlavně díky Katce a tomu, že nepřišla na návštěvu a té doby nenapsala. Když tak jí prosím zavolej, proč? Ať to neposedu úplně. Faktem je, že tohle moje trauma vypadá dobře na papíře té nové knížky, ale mě moc dobře není. Zasraný fety, i tak jí miluji. Je ti asi jasné, jak si bez práce vydělává na fety a chlast. Z toho mě špatně. Zasraná bezmoc, pas. Jsem v prdeli. Dobře. Jak to zařídit? Hele, ta registrace, jo, to bude trvat dlouho, to ti dřív vyřídí ten živnosťák, jo. Já už jsem napsal, jak budou vypadat ty reklamní letáky a všechno, jo, co se rozdá. No, teď plánujeme, že uděláme tu dovážkovou službu, asi tak nějak. Většinu zboží budeme vozit z Čech, protože tady je levnější a prodá se ziskem na Slovensku, takže maximálně budu trochu krátit daně, no, ale já myslím, že do určitý částky, ani do 80 tisíc, čeho se to nedaní. No a co by se mělo asi platit, no ale když to budeme převážet po malých částech, tak vlastně na ně nepákáme žádný trestný čin. Jo, takže na Slovensku jsem netrestaný člověk. A když si teď vyřídím trvalý bydliště, tak si můžu požádat o živnostenský list. No a nevím, co řešit. Dobrý den, pane Kubice, aj plášil. Dobrý den, protože už jste našli Katku. Já jsem tady v Čechách, my jsme byli domluveni, že ji sem odvezu. Já bych ji dostal z těch fetů zasranejk, jo. Jenomže Románek to věděl, ten, co je s ní, tak ji prostě v sobotu nadopoval. Já jsem ji od soboty nenašel, když jsem ji hledal úplně všude. Vyhradil jsem všechny prachy za to hledání, jo, do dneška. Oni prostě někam zašli, já mám u sebe všechny její papíry, jako na Slovensku, jo. Všechny její věci, jí to nezajímá, ona se jako nepřevlíká, nemije, nic, jo. On prostě to doň dopuje, protože ona třeba se mnou byla 2-3 dny, zase pohoda. Pak Román už to nemohl vydřet, tak jí samozřejmě zase přines herák, no a zase to bylo v prdeli. Tak já už nevím, co s tím mám dělat. To je mám nechat zavřít toho Romana nebo co? No, říkali, jo, já jsem citově deprivovaný, tak teď jsem absolutně, jsem úplně zlikvidovaný, protože v tom mám zmatek, jo. Jedno vím určitě, že je mi líto Katky, a už je to spíš soucit než láska, jo, protože já jsem miloval ještě do té doby, než jsem ji viděl. Jak jsem viděl, tak už to bylo horší, protože to už nebyla ta ženská, kterou znám z fotek a která mě opouštěla. Jo, ale už to byla o 10 let, do 5 let starší ženská s vrázkama, s povadlou pletí, nebo jak se tomu říká, jo. Pak jsem zjistil, že ani v posteli mě to nebaví. Takže co je tvůj cíl?
To já právě nevím. To je blbá otázka, to nevím. Předtím jsem chtěl být s Katkou a být venku. A co chci teď, já nevím. ...28.3.25. Milá Heleno, tak píšu jako vždy z basy. Nic jsem neprovedl. V roce 23 jsem dostal soudně odpracovat 400 hodin, což jsem se vykašlal, místo toho mi dali 200 dní. To se dá vydržet. Horší je, že spořitelná chci zpátky za auto, i když jsem jim napsal, že v současné situaci nejsem schopen platit. Tudíž to asi bude průser. Katka o tom, že jsem v base, neví. Máme to krásný tady. Celý dopoledne sledovat tyto strany seriály, od rána do večera. Znám na spaměť, venku se já nepodívám na televizi aspoň půl roku. Milá Heleno, začínám být pomalu v base nešťastných lidí kolem sebe. Těm současným raději neříkám o autorství několika knih, nebo že mne cokoliv zajímá. Proto mě pobyt zamří, že mi ubíjí. Ne režim a bachaři, muklové, samý idiot kolem. Musím pryč. Nemám náladu na nic. Dokonce ani psát, číst, spát, jíst. Jako nejnuznější podzimní den plný sraček a problémů. Prolížím pornočasáky, v každém alespoň jedna fotka Katky. Alespoň poutávka na nějakou hodlinku. Opravdu pozbuzující vědomí neumění za prvé žít normálně a pak si vybrat normální partnerku. Jedna katastrofa za druhou. A co víš teď o Katce? Jenom to, co vidím v pornočasácích zatím. Já jsem to studoval, úplně jsem si za lupu, víš, každou pihu, co znám a všechno možný. No a tady to... Myslím, že to není ono. No bohužel je. Na těch posledních, co jsem teď viděl, tam je vyloženě světa. Pro vás. I ode mě. Lidovci už mají pátého člena do svého ministerského týmu. Ženu, která k jejich straně nemá žádný vztah, přesto v jejich barvách se vší pravděpodobností zamíří do čela české kultury. Dokumentaristka Helena Třešníková. Mezilidské vztahy. Životní téma 57-leté režiséry. Milá Helena, možná tenhle dopis je poslední, co si mezi sebou vyměňujeme. Před minutou hlásili tvou kandidaturu na podministra. Fakt gól. V každém případě dojde k mnoha změnám. A mne se týká pouze ta trochu dost bolestná, že na mě již nebude čas. Jasný, ty jsi mě brala jako objekt pro svoji tvorbu. Teď co dva budeš sedět se svým notesem, scénářem vedle kameramana a klást mi otázky. Asi dlouho ne a moc mě to mrzí. Dávala jsi mi ten jiterný pocit, že nejsem úplně zbytečný na tomhle světě. Pane prezidente, dovolte mi, abych vám představil složení nové vlády. Každá ze stran má i vicepremiéra. Zjišťuji, že veškeré konvence jsou na nic i v literatuře. Všechno píšu na novém hajzlu, luxusní celi číslo 322 dětské věznice přes noc. To je na hajzlu klid. Proč píšu? Chce se mi. Mám stek, deprese, nechuť k jídlu a chuť čoustat. Jsem zbytečný cizopasník lidstva. Renda. Na 23.1.27. Milá Heleno, prý si dodala rezignaci na funkci. No, ani se nedivím. Tady se nic neděje, pořád stejná pakárna od rána do večera. Měj se co nejlépe, jsi vždy svoje, tak co nějaká vláda. René. Já jsem založil spolek, ne? Potvrzeno ministerstvem vnitra. Vidí zase na jiném papíru. Tak jsem se nechal jmenovat prezidentem výkonným. No, takže já rozhodu o 50%. Někdy tam přijde 14 tisíc, někdy tam přijde 90 tisíc. To mě teď živí. A co to je? Společnost proti tabáku. Víš, jak ono nechal vytisknout pár těch letáků. No,
nějaká škola ti půjčí nějaký 3-4 holky, který to rozdávají, že jo, celý den dáš jim 2-3 stovky, takže činnost vykazuješ, nějaký plakáty taky. No a poslední bod je podpora umělecké činnosti členů spolku, že jo. Tak aspoň, protože když si tu poslední knížku, jak mám u advokátky, vydám sám, jo, tak aspoň na to viděla. Co máma? Teď úplně v pohodě. Vypadá spokojená. No tak hlavně pověz. A bohatá hlavně. V konce mě pozvala, mám přijet v zimě, až budu mít rolák a rukavice. Na mě. A takhle poklop hlavu trošku. Tak, takhle. No doufám, že to je ty zasraný valdice, už ho tě neuvidím. Ale já to říkám po každý, ale tenhle dres mě fakt sere ze všech nejvíc. No, protože už se nedá sedět, nebo já nevím, jsem starší, nebo já nevím proč. Podíváš se na mě? Ale jako abych někde pracoval pro někoho za něco a musel tam chodit, když chci, tak jako to vím, 100% to určitě nepůjde. Nikdy to nešlo. Tak žít absolutně skromně z toho důchodu? Tak to určitě nepůjde. Já si to nedokážu představit. Já vykouřím 3 cigarety denně, to je tak na měsíc na cigára. Jasně, ale to je pořád otázka těch priorit. Pro mě by bylo nejpodstatnější být svobodná. Omezila bych svoje potřeby na minimum, ale každý ráno bych se probudila, ale viděla bych, že jsem svobodný člověk. Dobře, já už jsem to zkusil několikrát a to by musel být člověk asketa nebo blázen, protože buď to má ten člověk nějaký ambice a vidí, že tady z toho se prostě nikdy nevyhrabe. Budeš svobodný, budeš mít holý zdi, takže takovou svobodu může rovnou zůstat basy. No jo, tak ale zdá se, že pro tebe prostě svoboda není ta hodnota. Ne, pro mě svoboda důležitá, protože bez ní nemůžu dělat nic. Já se bez ní tady topím. Ale vylezu z basy, jediný, koho znám, jsou zase kriminálníci, jo? Když budu chtít poznat někoho jiného, tak to nepoznám tím, že budu doma. Můžu někam chodit, když budu chtít žít poctivě. Jo, bez peněz nemůžu jít někam. Jo, můžu tak chodit do parku. Můžu si dát kafe. Můžu si dát kafe. To je pravda. A já kafe nepiju. Heleno, tvůj dopis mě moc překvapil, mile. Hlavně část o tvé důvěře je svěřit Mirnamku s kamerou k natáčení na pár dní. Už pouze ta představa věnovat se něčemu jinému než chlastu holkám je ku podivu vzrušující. Asi ta důvěra vzrušuje. Už ti to někdo řekl? No co, Heleno? Napadlo mi totiž natočit dokument o životě, ale jinak nově. Budeš mít záběry ze situací a prostředí, kam se nikdy žádný reportér nepodívá. A pokud to začleníš do filmu, slibuji opravdové celkové oživení. Doopravdy se těším moc. Ukladce vím jenom to, co mi řekla jí máma, když jsem volal, že má dvě děti, že je spokojená a nemá zájem se mnou komunikovat. Kdyby měla dvě děti, tak jenom musí být moje. To by znamenalo, že teda nešla na potrat v tom lednu 2005. V podstatě takovouhle kamerku dostaneš. Teď máš funkce Easy, je zapnutá, jo? A to vlastně teď, ta kamera je opravdu, že dokáže sama dělat všechno, jo? Ostří. Jasný. A můžeš klidně natočit tady Helenku, kameramana.
originál natáčet? No, no, normálně je to zmáčkný a objeví se tam slůvko rec nebo natáčení, ale nějaké to mini... Nahrávání. Nahrávání, no. Tady mám nahrávání. Nahrávání, tak natoč. A vždycky se snaž v podstatě třeba, když děláš pohyb, tak ten záběr dělá tak, že chvilku budeš stát, pak třeba uděláš ten pohyb, jo? Ne, abys to dělal rychle, tak jako, no víš, aby to prostě měl začátek a konec, ten záběr. Mám sklon k melancholii a bilancování. Proč? Kurva nevím. Stihnul jsem vykrát asi 70 bytů a různých objektů a všechno utratit. To bylo dřív. Dneska nepřichází žádný vzrušení z úspěchu na loupu. Při přepadání z pistolí už mám strach a ty nový auta, kurva zasraná elektronika a vyhledávací čidla. Samozřejmě páchám trestnou činnost a jako správný lenivý zbabělec tu co nejméně riskantní. Jsem taková parodie zločince, který touží po normálním životě a nakonec mu nezbývá než spokojenost nad pár tisícema, co ukradne a není zrovna chycený. Směšná, banální postava životního divadla. Z pořádného scénáře, kterému ještě v důležitých časech chybí repliky. Tak to je Flash. Tohle to není. Já jsem neviděl včera, jak to dopadne. Já včera bylo ještě všechno v pohodě, když jsem mi psala. Ale tak předtím jsme byli domluvený úplně v pohodě. Ještě normální večer. Jsem jeho budice a budu doma až pozdě večer, Aneta, jo? Ty generuješ průsery, René. Já ne, to oni sami. Já tu kameru opravdu potřebuju dneska. Když mi dneska nedají, já ti tam přesu třeba v noci. Ne, já nechci, aby si mě tady budete muset sami počkat, než přijde. Ne, ty ji prostě musíš sehnat do té doby, než budeme odjíždět, což bude někdy v 6 hodin večer. To se to asi posralo. Milá Heleno, můj mozek se dlouho namáhal otázkou vztahu režisérky a sledovaného. Napadlo tě někdy, jak moc dokážeš ovlivnit osud svých postav? Jsi profesionál a tak to není tvůj problém. Nabídneš jim peníze a oni pomalu prodávají střípky svého života, dokud to jde. Ale Plášil se začíná připadat jako kurva prodávající cokoliv za pár korun, které potřebuje a nikdo jiný zrovna nic nenabízí. Jiná doba, jiný život. Jednoduchý, rychlý a možná zbytečný. Měj se a neupracuj se. Ahoj, René. Slibuji věrnost České republice. Slibuji, že budu zachovávat její ústavu a zákony. Slibuji na svou čest, že svůj úřad budu zastávat v zájmu všeho lidu a podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Yeah.